Ni Flavora. Domu Tont Flavora, Flavore čus. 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 Je to hezčí helma. O něco, ne o moc, ale... Je to hrozný. Je to o něco hezčí. Proč má náš support Ignite a Ghost? Protože to bude troll! On to bude troll! Jako Ignite a Ghost on nemůže hrát nic jako. Co bych chtěl hrát na jakýkoliv frince s Ignitem a... Oh můj bože, here we go again zase. Here we go again. No. No. Co by mohl hrát s Ignitem a Ghostem na botu na supportovi? Tak jo, no. Tak si Injeda. No okej. To je úplně normální. Nevím, no. Já to nebudu, to je vyhratelný. Spíš se jim, že to ADC ško... By bylo primate, ne bez tak. Bude mít primate SS s Injedem. Když bude trollit jeden, tak je to ok, protože většinou tam je někdo 0-10. Ale když budou trollit dva... Já už nechci prohrát. No to fakt nelíbne nikdo, vy? No ne, tady se nebude líbovat. Mě to potá... No to fakt jenom nelíbí, no. Zaktika. Je on na tom botu... To můžeme zabít teďka, to zabijeme. Singere, pojď mi. On drogždul to ajčko od pajka, wow! Wow, bruch. Dobré. Taková radost překvapená prostě. Já si myslím, že prostě do toho naběhne, ne? Jakože to vede taká... On to fakt dojdnul, týpek. A máš ho. Dobré. Počkej, zase by mi tady Riot chtěl nacpat ten špatný ten jungle item. To jsou takový... Já jsem zmatená. Tam může jeden, můžou dva za chvilku, jeden, dva. Jenomže ten Zack z toho botu má ty killy. Já to nemám. Vyvěděl asist. Já si dívím, že na tom profesorovi jsi no. Neměl, že jsi byl stompnutý. Ale pšt, já jsem si taky myslel, že tam budu, že jsem stompnutý. No. Pojď kluku, jak je to po tanku, ale pomoj pomoct, ale já tomu dám hodně damáže. Ale má ultrnu, jo? To nevadí, on nesvítí zatím, to je dobrý. On ještě, ajajaj. No, ten jde dovnitř. Což je v celku jedno, no já si umřu, no. No jo, no, náš mid tady zase není. Typical mid difference. On tam měl vardu, no, já jsem si nevzal odvardivák, to byla malinkatá nedorozumění v mý hlavě, ale to nevadí. Co se dá dělat, no? To se leklo do pytle. Co to bylo? To byla bugnutá animace Gangplank ultimátky? Co to? To vypadalo, jak kdyby to byla proměna na Infernála, ale byl to asi... Jsem úplně zmatený. To byla bugnutá Gangplank... To se pak podíváš, to byla bugnutá Gangplank ultimátka asi, nechápu. Zase dívej si, co dělá, on prostě běhá rovně. Jo, je mi to jasný, no. Je mi to jasný. Máme ho. Má ho Vlad, dobrý. Tohle by mělo být v cajku. Dobré. Teď čel normálně na mid a chytnul toho týpka. Singer? Jo. Tak asi bude trollit, ale úplně bych to neházal za hlavu. Já to nehážu za hlavu. No já nevím. Já jdu od toho, to nevadí. Já jim ještě nechám toho Clouda a potom budeme mít 4 infernály. Jo? Bereš. OK. Domluveno. Já bych si nemyslel, že jsem to nechal omylem, víš? Malinko tak vypadalo, no. Jenom tak na chvíli, to se zase. No, vypadalo to tak, že bude afkovat celou dobu už. Pingujte se na dvojem. Oni podle mě vždycky čekají jako těch několik sekund nebo půl minuty, aby mohli pingovat zpátky, víš? Tak oni se zastaví.
a pak se napinguju. Ježimare, kolik má? Je 3.16 teďka, no. No to už je 16. minuta, tak nič moč teda, no. Ale on tady nahodí, nenahodí. Au, já si... Tak ta je moc, jako. Ta je fakt přepálená, no. Jakože tohle je zajímavá hra. To je hodně zajímavá hra. Tak to je úplně jedno, no, to je úplně jedno. Ježiši Maria, to je hra tohleto. A krouký se mi z toho krk. Krouký se mi z toho krkincon. Jsem na ně měl asi flashnout. Kdybych na ně flashnul, tak jsem podle mě naskočil aspoň na tu kejt a možná by se tam něco stalo, nebo já nevím. To bylo strašně stupidní, že jsem tam skočil. On fokus je pajka. No, už to má. Jak já to chytnem, ten sim, že takže dobrý. Fokusoval pajka, no. Já tady nechci do toho kecat, ale já myslím, že ten pajk by toho Sinčeda možná i zabil, kdyby ho otočil. Ano, měl jsem pravdu. Taková dobrá hra bych řekl. V pohodě, je to jenom 3.24 bod. To je dobrý, to je dobrý. Ve 20. minutě ne moc dobrý, ale... To bychom mohli mít, ne? Dobré. Tam jde po mně jak kusa po všech ostatním. Máte to? Ten je jako docela... Docela mi nabobil, co si budeme nalhávat. To fakt ne to? Oleme se! On něco udělal. No, jen teda nevím, jestli... Jsem myslel, že bude na mě. Byla velká škoda. To vyblokoval fakt tolik, jo, ale ten Vlato tam pokusí, ne? Podle mě. Jo. Ale může jít endovat GPčko, jo? No teda nepůjde asi, ale... Ale Pike nemá flash, nebo se mi to zdálo, ne? Dobrý, máme to. Můžeme klidně i dál. Jako tady nevím, jak jste na tom, jak to je. Dobrý. Trefil jsem ho ještě v tom. Můžeme dát klidně tohle. Já teda dlouho nemám, teda jak kdyby dlouho. Ono to není dlouho, že jo. Já to za pár sekund budu mít. Jen teda se malinko, chtělo by to, aby se potom chytla, no. Hele, to musíme fightit. Musíme, nebo klidně ho. Já budu mít hnedka nastakovanou ultimátku. Ano. Spíš by to chtělo. Tak musíme tady... Mám to. Dobrý. Já jí prostě zase nic nedělám. Já se zblázním. Co dělá ten Vlad? Proč tam teďka šel i on? Vždyť už jsem byl dávno mrtvej. Já jsem byl už dávno mrtvej. Ale dávno. Wow. Jsem fakt doufal, že dokážu one-shotnout prostě. Dala heal? Jo, dala. Dala heal a má prostě tohle a jí přesto nezabiju. To je ten kámen obrovského úrazu, no. Kde jí přesto nedám. To je moc. 2 hours later. No, máme na topu barda, jo? Já už nemám slov. Dobrý. Minulou hru jsem dělal support, teďka bard na topu, to je úplně v poje. To není normální tohle. Úplně v poje. No, no. Here we go again. 3 defeaty po sobě z bronzáka, prostě chápeš to?